Jde o největší pokrok moderní fyziky od rozštěpení atomů. Vzácný kov. Molekulárně nestabilní. Z toho jsou stvoření. Najeď s tím! Ať sem! Takovej nákladák jste ještě neviděli. Tati, nemůžeš furt utrácet za šrot. To není nákladák. Asi jsme našli Transformera. Tati! Zeptám se jen jednou. Kde je Optimus Prime? Po tom všem, co jsme udělali, nás lidé pronásledují. Obávám se ale, že nyní jsme terčem všichni. Co je to? Kdo tě sem poslal? Od režiséra Michaela Baye. Tohle není válka. To je zánik lidstva. Našich bude ještě třeba obětovat. Musíš věřit, Prime. Ne tomu, jací jsme. Jací můžeme být. Já tátu neopustím. Potřebujeme novou armádu. Transformers Zánik v kinech od 26. června.